Kázání bratra Branháma číslo 23 na to téma být omilostněn. My skloníme nyní naše hlavy k modlitbě. Náš nebeský Otče, my si toho vážíme jako velikou přednost, že zde můžeme stát mezi těmi zachráněnými a že tyto staré písně ve sboru můžeme zpívat. Pane, já věřím, my vidíme, že ta víra, která našim otcům předána jest, skrze všechny časové období ve tvých dětech dále žila, tak jak jsme ve zpěvu slyšeli, my jsme na cestě do Kanán. My prosíme, Otče, jestli je dnes je někdo zde, kdo ještě toto rozhodnutí neudělal, ještě nepřišel tam, že by mohli věřit, že by to slovo mohli věřit, pak prosím, aby se to nyní stalo, kdy toto rozhodnutí s konečnou platností udělají a jako a Krista jako spasitelé přijmou a jsou naplněni Duchem Svatým. My ti děkujeme také za tu skupinu obchodníků plného evangelia, kteří jsou zde, neboť i oni za to stojí, aby toto plné evangelium bylo kázáno. My ti děkujeme, že ještě obchodníci jsou, kteří si berou čas tobě sloužit a jiným o tom hovořit, kteří své peníze a svůj čas dávají jiným na cestě pomoci, na to, aby také měšťané království Božího byli. My ti děkujeme za ty kazatele, bratři, kteří jsou dnes zde, ty dotyční, kteří ty pochodně zvedají v tomto temném světě na to, aby ta cesta slávy osvícena byla. Otče, požehnej všechny údové sboru, církve, živého Boha a také ty, kteří tomu nově přicházejí. A v té době, co jsme v pojetí Biblii otvírat, ty to rozdávej, jak to potřebujeme. A jestliže bohoslužba pak bude u konce a my jdeme domů, potom nechť noví děti narození jsou v království Božím. Možná, že jsou někteří zde dnes večer, kteří jsou velice nemocní a dotčení od tebe, toho velikého lékaře, potřebují. Nech to obdrží, Pane, dej to. Tobě vzdáváme čest v pokoře, neboť mi o to prosíme ve jménu Ježíše Krista, tvého syna. Amen. Můžete se posadit. Je to jedno z největších časů mého života, jestliže před lidem Božím smím stát a k ním mluvit. Ježíš Kristus je ta radost mého života a to, co on pro mě znamená. A potom mám tu přednost, tuto radost s jinými dělit, kteří ji ještě neobdrželi. Já jsem dříve žil pod tím dojmem, že jsem mladým kazatelem, ale to je dlouho zpět. Často nebo dlouho jsem mohl na to sahat zpět, ale nyní jsem ten starý kazatel. Stal jsem se jim. Každý den on nový zpěv do mých úst vložil a každý den je krásnější než ten den předtím. A když k západu slunce hledím a vím, že můj život jde pomalu ke konci, Kristus mi je vzácnějším den po dni, já mám tu přednost stát před mnohými a pak dnes zde před mnohými obchodníky, abych k ním o tom směl hovořit, co mi více znamená, nežli dovíco ve světě, o věčném životě. Já nevěřím, že něco většího ve světě jest, o čem bych mohl myslet, nežli ten věčný život. Jestli jste mladí, potom myslíte ano, pokud jste možná ještě děti, pak si hrajete toto nebo ono, malé děvčata mají své panenky,
a pak přijdou školy a pak přijde otázka, koho si budete brát a pak musí být zaplacen dům a potom jste pomalu staří. Ale já jsem tak rád, že něco pravého, něco reálního jest, jestli to všecko zde pomine, co nám více znamená, nežli všecko ostatní je nutné pro tento život zde, je to důležité, kdo otcem, matkou našich dětí jest a tak dále, a že by byli školeni, ale to všecko pomine. Ale ten život, ten věčný život zůstává a to je to největší. Mě to uspokojilo jako hocha a byla ta má spokojenost ve středním věku a když můj život bude u konce, pak budu šťasten potkat se s tím, který můj život obšťastnil. Nož, bratr Tony, ten prezident zde, těch chapters, já jsem rád, že s ním mohu být a s bratrem Carl Williamsem a jinými, kteří zde přítomní jsou. Zde jsou mnozí reprezentováni z mnohých měst a sborů. Já jsem jednou hovořil, bylo to zřejmě Middle Rock, bylo to v jednom auditoriu tam, a tam byl muž, který byl uzdraven, on několik let na berlách chodil a on na ulici prodával tušky a maličkosti, byl úplně ochrnutý a nemohl se sám pohybovat. A potom přišel jednoho večera do shromáždění, přišel pak do modlitevní řady a byl uzdraven. Druhého dne on své berle nesl na zádech a šel poskakoval po ulici dolů a skládal svědectví. A když jsem pak následujícího večera kázal, pak mě přerušil a řekl, bratře Branháme, poslyš, já jsem něco málo mimo postoj, když jsi mluvil, myslel jsem, ty jsi nazarejský, neboť to byl on. A potom jsem viděl tak mnohé letniční, řekl on, a někdo jiný mi řekl, ty jsi letniční. A pak jsem slyšel, že říkáš, že jsi byl ordinován baptistickým sboru. Já jsem úplně zmatlý, co vlastně jsi? Já jsem řekl, to je úplně jednoduchý, já jsem letniční baptistický nazarejský. Vidíte, já jsem to všecko. Vidíte, když jsem těm letničním lidem přišel před nějakými lety, Pán mě k ním poslal, neboť k tomu mě určil se za jeho nemocné děti modlit a ty denominační kostele, se kterými jsem tehdy byl, oni nevěřili v tu modlitbu za nemocné, ne v Boží uzdravení. Pro ně to bylo cizí a oni mi řekli, ty jsi nyní svatá koloběžka. Možná, že taky jsem, nevím, ale jsem velice šťastný tak, jak jsem. Někdo mi řekl, že jsem ztratil rozum. Já jsem řekl, dobře, nechte mě samotného, neboť jsem tak spokojen, nežli jsem byl předtím. Já se tak cítím velice dobře. Je to radost, nevyslovitelná radost, ale když jsem těm letničním lidem přišel, myslel jsem, že jenom jedna skupina mezi nima a pak jsem musel zjistit, že tolik skupin a rozdělení bylo, jak jsem již prožil mezi baptisty a jinými. Já jsem se žádnou nechtěl uchopit partaj, nýbrž mezi nimi všemi být a říci, my jsme bratři a to je můj postoj odevždy. Hlejte, ten veliký sbor živého Boha je sjednocen v modlitbě a ve zjistování. A ty obchodníci plného evangelia, oni svůj organismus udělali, jsou malou organizací, nejsou organizací, nejsou organismem a všechny skupiny do toho zatáhli dovnitř a dali mi to místo, vzali mě pod své křídla a já jsem tak šťastný za tuto přítost s nimi společně být, neboť zde mohu tu víru všem skupinám vyjadřovat a to je pro mě něco velikého. Já nenáležím žádné organizaci, ale s nimi jsem kdekoliv jdu, ať v Africe, nebo kdekoliv, já jsem před krátkým časem byl v Jižní Africe, tam nám pán dal jedno z největších shromáždění, které jsme kdy měli. Bylo to v Jižní Africe, kde 30 000 skoro nahých kmenů,
svůj život pánu posvětilo. A druhého dne mě Sidney Smith, ten starosta města, zavolal ve městě a řekl, pohleď z okna, co se tam děje. On řekl, pospěš, si rychle, jdi, hleď ven. A tam to bylo 7 anglických nákladních vozů naloženo plných s berlami a pojízdnými židlemi a nosítkami a tak dále, kteří lidé, na kterých leželi a používali je. A potom ti uzdravení putovali s pozvinutými rukami za těmi vozami a ten zpěv, který jsme zrovna zpívali, věř jen věř, všecko je možné, tomu kdo věří. Já jsem řekl, o pane, to je den, ve kterém, na který budu hledět zpět, myslet zpět. Hlejte, tam jsme měli 3 dny a museli jsme zase jít dále. Ale v těch 3 dnech velice mnoho se stalo. Já nevím, co všecko se stalo, ale to se stalo skrze ty divy, které pán učinil na pódiu. Jeden div to obzvláště způsobil mladík, který byl tak zmrzačen a na všech 4 chodil jako pes. Ten byl uzdraven na pódiu a tito lidé, kteří tehdy jako bojovali proti sobě jako kmeny, ty po této bohoslužbě byli v pokoji a ruce kolem sebe položili a zpívali věř jen věř jen. O, toto staré nádherné evangelium nikdy nestratilo svou sílu. Ta síla vzkříšení Ježíše Krista bude zjevena. Mně je to vzácnější den po dní. Nuž, jestliže vy dnes jste zde jako obchodní lidé, anebo kdokoliv vy jste, nechte mne vám říci, posvěťte váš život pánu, jestliže jste to ještě neučinili, úplně jedno, k jakému sboru vy náležíte. Zde tento organismus, ten titul obchodníci plného evangelia mají, ať jste metodisti, baptisti, presbyteriáni, kněží, katolici, dokoliv jste. Jakob to byl, který kopal studnu a potom jej odehnali Filistinci a on druhou kopal. On za sebe odehnal a on zase znova kopal. A on řekl, je místo pro nás všecky. Vidíte, my budeme rádi, když vás zde budeme mít, zde v tu zónu, anebo kdekoliv to být má, abychom obecenství s vámi měli. Nezapomeňte to shromáždění ve Phoenix. Já vím, že zde nepotřebuje dělat reklamu z pódia, nebo to se nedopouští, ale jsou to ty stejné shromáždění. Já tam ve Phoenixu 4 dny kázat budu a se za nemocné modlit. Udávají nyní ty data, 4 dny tam ty shromáždění mít budeme a my očekáváme, že Bůh požehná pro vás z tu zónu. Příští neděli večer budu v Essenhof Court ve sboru bratra Arnold Marx, tam se budu modlit a kázat. Se za nemocné modlit a kázat. Nuž, nechť ty požehnání Boží na vás všech spočinou, když ty Bible se mnou otevřít chcete, já bych se chtěl pospíšit přijít ke slovu a vás nezdržovat moc dlouho. Chtěl bych z Římanům 8. kapitoli Římanům 8. My započneme s 28. veršem až 23. číst. Římanům 8 od 28. Víme pak, že milujícím Boha všechny věci napomáhají k dobrému, totiž těm, kteříž podle uložení jeho povolání jsou, nebo kteréž předzvěděl, ty i předzídil, aby byli připodobnění obrazu syna jeho, aby on byl prvorozený mezi mnohými bratřími. Kteréž pak předřídil, těch i povolal, a kteréž povolal, ty i ospravedlnil, a kteréž ospravedlnil, ty i oslavil, nebo dal nebeskou slávu. Což tedy díme k tomu, když je Bůh s námi, i kdo proti nám? Když, který ani vlastnímu synu svému neodpustil, ale za nás, za všecky vydal jej, i kterakž by tedy nám s ním všech věcí nedal. Nechť pán to požehnání ke čtení svého slova přidá.
Já bych chtěl na to téma mluvit, na to téma odpuštění. Zde říká Bible, že nám všecko v Kristu Ježíši darováno jest. My nemůžeme o všem mluvit, ale jedno bychom chtěli pozdvihnout, a to je to odpuštění, které jsme obdrželi. To je nádherné slovo, odpuštění obdržet, neboť my všichni jsme zadluženi, my všichni jsme řešili a nedostává se nám cti, kterou Bůh dává. Bůh nám ve svém synu odpustil od naší viny a zícha. A toto odpuštění mi připomíná jednu věc, kterou jsem četl v té době války v revoluci. Byl to voják, který něco učinil, kdy potom v soudu jako dlužný nalezen byl, on v době času boje opustil svoje stanovisko a tím nastala škoda a on měl být zastřelen. A jeho kolega takové utrpení nad tím pocitoval, že on se obrátil k prezidentovi Lincolnovi a Lincoln byl křesťanský milý člověk a on padl na svou tvář a řekl: Mr. Lincoln, prezident Spojených států, milý pane, já prosím o milosrdenství od Boha. Já vím, ty jsi křesťan a máš pokorné srdce a slituješ se nad těmi, kteří se dostali do viny. Můj přítel by musel zůstat na tom stanovisku, ale když ty střely lítaly a ty kanony byly slyšet, bál se a běžel pryč. A on řekl: Mr. Lincoln, to on nechtěl, to neměl v úmyslu, ale nyní musí zemřít, nebo pravoplatně být zastřelen. Jenom jedna možnost, že by byl zachráněn, že by si ty to rozhodl a podepsal. Mr. Lincoln neuvažoval dlouho, vzal kus papíru a napsal: já, Abraham Lincoln, odpouštím tomu muži, on nemá zemřít. Podepsal Abraham Lincoln. A ten muž, který k němu přišel, jemu požehnal a šel ke svému kolegovi do té cely žaláře a řekl: já jsem tvé odpuštění zde, vzal lístek ven a ten muž řekl: nedělej posměch se mnou, já musím zemřít. On řekl: já nevěřím, co mi zde vyprávíš, každý může podepsat Abraham Lincoln a to na to napsat. Ale on řekl: to je prezidenta podpis. Ty jsi svobodný, tobě odpuštěno. On odložil a řekl: to nemůže souhlasit. A později byl pravoplatně zastřelen. A to se stalo již další den. Potom přišlo to jednání soudu znova, protože, nebo proč ten muž, který prezident odpustil, byl zastřelen. A to bylo to rozhodnutí. Odpuštění není odpuštění jedině, že by bylo jako odpuštění přijato. Dnes jsem přečítal, že nám Bůh všecko dal, odpuštění a všecko, co potřebujeme, ale musí to být tak přijato. Jenom číst, to ještě neznamená nic, že jste obdrželi odpuštění. Vy to musíte jako vaše odpuštění přijmout, neboť Bůh svého syna na vašem místě nechal zemřít a vy to přijímáte. Vy jste osvobozeni od viny, od hřícha. Hleďte, je to odpuštění Boží vám dáno. Ne jenom, že byste to psychologicky přijali, anebo skrze učení, anebo nějaký cit máte, pocit máte, že myslíte, že jste něco pravého činili, anebo nějaké vyznání víry se naučili. Ne, je to osvobození od viny. Osvobození od viny. Není žádné viny již. Bible říká, my jsme ospravedlněni a není odsouzení pro ty, kteří v Kristu Ježíši jsou, kteří ne podle těla, nýbrž podle ducha putují. Jestliže tedy to osvobození od hřícha, od viny učiněno jest, pak ani v muži, ani v ženě, neboť kdo není žádostí po hříchu. Vy jste nové stvoření učinění v Ježíši Kristu. Vy jste vaši zřítelnici na Ježíše Krista namířili, kde on na
pravici majestátu božím sedí. Vy jste svobodní. Žádný kněz vám to nepotřebuje říkat, ani kazatel. On ví vnitřně hluboko v srdci, že to odpuštění jako dar boží přijal, který Bůh poslal skrze Ježíše Krista. Jaký pocit to jest být svobodný od hřícha? Mně bylo řečeno, když tehdy ta proklamace byla podepsána, že ten čas otroctví pominul v Americe a toho jítra s východem slunce mělo v tom jistém datumu ten čas otroctví v Americe být u konce. A v tom artiklu jsem četl, že lidé na nejvyšší hory vykročili nahoru, aby ten východ slunce nejdříve mohli prožít, aby svoji svobodu viděli a za to děkovali. Oni čekali na tento den, na to, aby věděli, pak jsme svobodní. A říkalo jim to v této proklamaci, že v tom a tom dní s východem slunce jsou svobodní. A oni na nejvyšší hory vystoupili, aby ten východ slunce to jistého dne prožili. O, jestli ti říšníci, jestliže jen tak jsme se snažíme do přítomnosti Boží přijít a východ slunce s sebou prožili a to odpuštění obdrželi. Vidíte, je tam řečeno, mladí muži až do vrchol hor vylezli nahoru a tam nahoře viděli východ slunce poprvé, křičeli těm druhým dolů. My jsme svobodní, my jsme svobodní. To slunce vychází. Vidíte, lidé jsou prodáni do hřícha, jí podřízení, ale ten Syn Boží, ten povstal z mrtvých k našemu ospravedlnění. My bychom přes celý národ měli křičet, my jsme svobodní od hřícha viny. Nám se odpuštění stalo podílem skrze Golgatu. Není nic většího, co by bylo dáno, nebo mohlo být dáno lidstvo. Lidé řešili v zahradě Eden, přes velikou propast překročili a byli odděleni od toho věčného. Lidé byli nejprve věční s Bohem, neměli žádnou nemoc, žádnou utrpení, žádnou smrt. Lidé nejsou uděláni k tomu, aby umírali. A peklo není pro lidi stvořeno. To peklo bylo stvořeno pro ďábla a pro jeho anděle. Ne pro ty lidi, neboť jsou stvoření na to, aby synové a dcery Boží byli. Ale když lidé řešili a přes tuto linii Boží, která mezi právem a neprávem stála, tehdy se oddělili od Boha a neměli již možnosti se dostat zpět, lidstvo bylo úplně ztraceno. Kvůli hříchu nemohli přijít zpět, ale Bůh, bohatý co do milosrdenství, ten zástupnou oběť měl, neboť bylo řečeno v tom dni, ve kterém jíte, zemřete. Vidíte, Boží svatost to vyžadovala z důvodu jeho slova a on musí své slovo dodržet, aby zástupnou oběť měl. Bůh svoji lásku vůči lidstvu zjevil. Oni byli od něho odděleni, neboť on měl obecenství se svými dětmi. Bylo to srdce lámající stav v tom celém čase, ale jeho slovo říká, kterého dne z toho budete jíst, pak smrti zemřete. Vidíte, my se na to můžeme spolehnout. Cokoliv Bůh ve svém slově řekne, je pravda. Bůh své slovo nemůže vzít zpět, on je nekonečný, on je věčný. Jeho první rozhodnutí je věčné rozhodnutí. On to nepotřebuje nikdy zpět a on nemůže se k tomu nikdy nic učit. On je dokonalý od samého začátku, co Bůh řekne, je dokonalé. A nemůže být pozměněno. Je to dokonalé rozhodnutí. Tak jak Bůh jedná a nebo zachází s těmi svými, tak on musí vždy přitom zůstat tak, jak to kdy vždy činil. Jestliže člověku udělal cestu záchrany, tak jak to na počátku učinil, tak to musí zůstat v době celého času. Jestliže Bůh nemocnému uzdraví na základě víry zaslíbil, potom to musí vždy tak zůstat. On to nemůže vzít zpět. On musí ten stejný zůstat. Nuž,
Bůh tam zástupně, zastupnou oběť přijal za ty lidi v zahradě Eden a tehdy byla oběť za ně přinešena, krev byla prolita skrze to zvíře, které bylo obětováno. Není jiné možnosti do obecenství s Bohem přijít, nežli skrze prolitou krev beránka Božího. Jenom na této cestě on své děti bere zpět. Není jiné ceny. Není nic jiného. Boží první rozhodnutí je správné a věčné a pravda. Bůh nemůže lhát, on své slovo nemůže vzít zpět. Vidíte, tehdy to bylo Boží jediná možnost obecenství s lidmi dostat skrze obětní beránka, který byl obětován skrze krev, která byla prolita. Jestliže nyní zde přirozeně umřeme, to neznamená, že jsme mrtví. Nýbrž Ježíš řekl, kdo žije a ve mně věří, ten nikdy více nezemře. Hlejte, tato smrt, o kterém řeč je, znamená být oddělen od Boha. Vidíte, zde je to fyzická smrt, ale někde pak žijeme dále. My jdeme jenom odsud do jiné dimenze, dovnitř. Ale není to smrt, jak to někdy myslí, že již nic dále nežije. Víte vy, když ta dcera Jairu se zemřela a Ježíš řekl, ona není mrtvá, ona jen spí. Oni věděli, že je mrtvá, ale Ježíš řekl, ona spí a já jdu, abych ji probudil. A ona přišla k životu zpět. Nuž, od Adama až do teď ti lidé se pokoušeli o to svoji vlastní náhradu udělat. Oni své nejlepší udělali, chtějí to lépe umět nežli Bůh. Co je v těch lidech? Lidé se pokoušejí vždy sami si nějak pomoci a něco jiného udělat. Oni by chtěli své vlastní ideje do plánu Božího vložit. A proto jsme tak rozděleni dnes. Ten křesťanský lid ve světě je tak rozdělen skrze bariéry různého druhu. Proč? To je proto, že lidé své vlastní ideje do plánu Božího vložili. Hleďte, ale Bůh má plán. A již na počátku v zahradě Eden byly ty myšlenky lidí vyjádřeny, Adam sám a jeho žena si udělali zástěry, přikryli se svíkovými listy. Hleďte, oni se o všecko pokusili přes celou civilizaci. Oni vždy něco pokoušeli, ale zůstává to. Přitom Bůh ty bere jenom, přijímá jenom na základě prolité krve na kříži Golgaty. Školení vypovědělo službu. O co jsme více školení, o to více se oddělujeme od něho. Hleďte, my jsme se pokoušeli každý na svůj způsob, ale nic neklaplo, to obecenství je zrušeno, jenom zmatení nastalo. A cokoliv ještě tam je, hlejte, ale ten plán Boží zůstává stále ještě pod prolitou krví. Se s námi Bůh potkává. Tato krev musí být užita, použita. Již tehdy, v čase Izraele, když oni zabili nebo museli zabít beránka a na tři dveře je dveří, hleďte, Bůh to vyžadoval, že by toto znamení bylo užito na dveřích. Úplně jedno, co lidé mysleli, zde byl ten příkaz Boží. Jestli Izraelští, jestli obřezaní, jestli v Jehova věřili, to všecko tu náhradu k tomu nedalo, neboť zde byl ten příkaz. Ta krev musí na veřejí natřená být. Proto věřím dnes, že každý křesťan tu sílu krve Ježíše Krista prožít musí, aby očištěn byl, úplně jedno, co jinak ještě má. Hlejte, musí to tam být jak tehdy u Izraele. Ta krev byla viditelně úplně jedno, jak nábožní ten dům nebo lid byl, a jak své děti vychovávali a jak v bohoslužbách byli a všechny ty věci činili, které Bůh vyžadoval. V
poslední hodině, když se jednalo o život a smrt, musela ta krev na veře dveří natřená být. A ta krev ukazuje, že nevinná oběť zástupně ten život dal. A ta krev byla tam natřená jako znamení na dveřích, že tento dům je bezpečný pod prolitou krví. To byl typem stíny obraz, vidíte zde, v těchto posledních dnech přicházíme k té hodině, kdy Bůh svůj lid osvobozuje. Tomu věřím. A tak jistě, že ta krev tam jako památka natřená byla, tak musí to znamení dnes zde být a je, nebo se vyžaduje. Nutné. Oni nemohli tu krev Pána Ježíše někde natřít. Ne, ne. Tehdy ve starém zákoně to byla ta krev nějakého beránka, které tam bylo natřeno na veře dveří. Ale ten život, který byl v tom beránku, nemohl přijít na toho člověka zpět, nebo to zvíře nemá duši. Proto ten život nemohl na toho přijít, který přišel k modlitbě. Nyní ale, když ta krev Ježíše Krista, Syna Božího, na Golgatě prolitá byla a skrze krev jsme spasení a život je Bůh sám, který přichází zase skrze Ducha Svatého na věřícího v těchto posledních dnech, a jestliže Bůh to vidí, pak on přejde. Ať muž nebo žena, vy musíte tu smrt Ježíše Krista zástupně pro vás přijmout. A ten Duch Svatý skládá svědectví. Vy musíte říci, já jsem to přijal a žijete ještě ve světě a děláte, co svět dělá, potom nemáte důkaz, že se to stalo. Ten důkaz Ducha Svatého musí ve vašem životě zjeven být. To je musíš pro každého muže, každou ženu v tomto posledním čase jako znamení. Ježíš to řekl, v pravdě, já vám říkám, jedině, že by někdo byl narozen z vody a ducha, jinak on to království Boží neuvidí. Vidíte, je to Boží program, jeho krev. Ta krev byla ve starém zákoně, ta krev v novém zákoně. Ve starém zákoně ta krev zvířat, stíny obraz na krev beránka, která by prolitá byla. Ale ten modlitevní odešel se stejným pocitem viny, ze kterým přišel. Ale nyní, když ten modlitevní od řícha očištěn a osvobozen jest, pak již nemá žádostí k tomu řešit. On od smrti do života přešel, je nové stvoření v Ježíši Kristu učiněn, ten věčný život má, ten Duch Boží spočívá na něm a ten život Ježíše Krista zjeven jest. A Bible říká, Ježíš Kristus ten stejný včera dnes a na věky. Bůh čeká na tu hodinu, kdy ta církev do toho stavu přijde. Úplně jedno, kdo jste, ke kterému sboru náležíte. Toto znamení smrti Ježíše Krista a jeho vzkříšení musí zjeveno být. On řekl, na maličko, a svět jež více neuvidí, ale vy mě uvidíte, já budu s vámi a abych se vám zjevil až do konce světa. Ježíš Kristus ten stejný včera, dnes a na věky. Často přichází k křesťanům, oni říkají, my jsme křesťané, myslí být, že jsou posvěceni, bojí se říci amen. Oni se bojí ty žalmy, zpěvy, Siona zpívat. Já bych chtěl mezi lidmi být, kteří se za evangelium Ježíše Krista nestydí. Ne, něco se s nimi stalo. Znamená jim to více, nežli tento život. Vždyť je to věčný život, neboť oni mají to, co Bůh na jejich místě dal a přijal. Přijali. Já jsem se za někoho modlil před bohoslužbou a někteří se modlili a pak bylo zpíváno, pak jsem slyšel tleskání rukou a některé jsem viděl dokonce, že sem a tam běhali a v rytmusu se pohybovali. Já jsem byl kritický oproti tomu na počátku, když jsem to před mnohými lety v letničních sborech viděl. Já jsem myslel, že to je nesmysl, ale potom jsem četl Bibli a nalezl jsem, že když v duchu se tancuje, pak se něco dělo. Ten ďábel rock'n'rollem má a jinými věcmi kopíroval a imitoval, ale vždycky, když Bůh vítězství dal, pak ten lid Boží tancoval
Tehdy, když to vítězství nad Goliášem dáno bylo, potom se potkali ti Izraelci s Davidem a oni jásali nad vítězstvím, když ten lid izraelský skrze Červené moře prošel a na druhé straně břehu Miriam vzala tu a tancovali a všichni ostatní tancovali sebou v duchu. To bylo právě letniční shromáždění, jinak jsem ještě žádné viděl. Leďte, ale ta vina byla u mě, já jsem neměl dost vítězství. Jestliže to vítězství Boží máte a ten důkaz Ježíše Krista ve vás zjeven jest, potom můžete zpívat, tak jak ty žalmisti v Biblii. Když ten žalmista tehdy, vy víte, David, když on tu dceru Saule vzal k ženě, ona byla trošku hrdá, pyšná a myslela, že všechny věci by museli podle pořádku jít, ale ona nepoznala, že ten ohnivý sloup s tím lidem izraelským byl, že Bůh Davidovi dal vítězství a on měl důvod ke chvále a zpěvu. A potom přišel David zpět s truhlou smlouvy páně a před tou truhlou tancoval David a zpíval chválí k Bohu. A ta dcera Saule, ona byla nějak tím dočena a myslela, ten král se nepřístojně choval. A David zřejmě řekl, jestliže to nechceš, pak dej není pozor. A on nově začal v duchu jásat a pánu děkovat. Ty ostatní, oni s tím nesouhlasili, ale oni stáli pod složečenstvím. Já vám řeknu, jestliže ten život Ježíše Krista ve sboru zjeven bude a je jenom jeden bod obecenství, to je pod krví. Skrze denominace jsme byli rozděleni, ale a i tak i mezi letničními, ale ty originální letnice jsou naším vzorem. Nikdo to nemůže jinak říci, nežli, že ta církev o letnicích zavedena a započala. Hleďte a skrze celou Biblii, jestliže Duch Svatý na lidi přišel v Biblii, pak se něco stalo. Nechte mě toto říci. Já jsem byl v pohanských zemích a tam jsem viděl, že černoši mezi hotentoty, že tam stáli a já jsem přes tlumočníka mluvil, mnozí to jméno Ježíše Krista ještě nikdy neslyšeli. A potom jsem jim to slovo Boží kázal a já vám řeknu, když jsem se za ně modlil o křest ducha, s nimi se stalo to stejné pod silou všemohoucího Boha, jako s vámi zde. Ať jste červení nehraje roli. To stejné se děje, kdekoliv duch Boží se stoupí. Hleďte, my víme, byl ten Nabuchodonosor, byli jiní. Oni stáli na druhé straně, ale byli ty dotyční, kteří pod krví stáli, kteří udělali to správné rozhodnutí a věděli, že něco nevinného za ně jako dlužní zemřelo. Dnes je tomu ještě tak. Hlejte, Job a jiní. Job je zřejmě ta nejstarší kniha Bible a přesto, že všecko tomu muži se přihodilo, přesto on stál statečně, on věděl, že činil, co Bůh Jehova od něho vyžadoval. Abraham činil to stejné, mnozí jiní. Izrael. Hleďte, Izrael mohl jenom obecenství mít nebo pod prolitou krví. Hleďte, ti lidé tehdy v Jeruzalémě se chtěli modlit. Hleďte, ale ta oběť byla přinešena. Hleďte, vždy ta krev byla prolevána. Dnes máme tolik školení v tom národě, všude. Je to více, co kultivováno, tak to vypadá. Všechny ty vědecké poznatky a cokoliv se tak děje, oni ty věci mohou vystřelit měsíci a všechny ty výpočty, všechno to, co dělají, všechny ty programy školení, každého druhu mají, ale všechny nás dále od Boha vzdálili. Co my potřebujeme, je oddání v srdci na to, aby ta síla všemohoucího Boha mohla přijít dolů, na to, aby naše vůle jemu podřízená byla a on se zjevil a potom bude splněno, tyto znamení budou těm následovat, kteří věří. Kristus to řekl, jděte do všeho světa, kažte to evangelium celému stvoření, kdo věří a pokřtěn jest, ten bude zachráněn. A tyto znamení budou těm následovat, kteří věří.
Hlejte, je to zjevení, je to zveřejnění Ducha Svatého, že Bůh toho modlitebníka přijal, neboť ten stejný život skrze Ducha Božího zjeven bude. Ten stejný život Ježíše Krista. Ve Starém zákoně Židé, kteří tu oběť obětovali ve dni smíření, oni to museli dělat a oni mohli říci, zde je ta oběť, kterou Bůh vyžaduje. A možná to jedno byl baránek, který někdo vzal a ten kněz to měl obětovat a on odchází k tomu místu modlitby. On ví, já jsem hříšník a nyní on klade své ruce na tu oběť a tak tím se identifikoval se svou obětí. A potom, když to hrdlo prořízlo bylo a ten život a krev přišlo ven, on cítí ještě, jak ty bolesti na to zvíře přicházejí, ta krev plyne a on poznává, že toto zvíře jeho místo zaujímá. A potom jde zpět ospravedlněn, protože učinil, co Jehova od něho žádal. Tak je to s námi dnes. Není to podpis, anebo říkat, já přicházím k nedělní školi, chodím do bohoslužby. Není to to slibování, že více peněz podpoře se dá. Ne, je to, že vaše ruce na oběť Boží položíte, že to odpuštění obdržíte, že víte, Ježíš Kristus ve svém těle vaši vinu a hřích na sebe vzal. On je vaší obětí, on zemřel, on povstal. Vy jste s ním zemřeli, s ním pohřbeni, skrze křest, s ním povstali k novému životu. Jestliže to s upřímností jste prožili a činili, co Jehova žádal, vidíte, ti Židé by mohli být ospravedlněni, nebo oni činili, co Jehova žádal. Hleďte, to on žádal, ale potom se to stalo tradicí, rodinnou tradicí. Přišel ten den smíření a ti Židé již činili, co správné bylo navenek, ale jejich srdce již nebyly při věci. Byla to tradice, ta upřímnost, to odevzdání nebylo. Oni ještě ve dní smíření chodili z hůru jako celá rodina a mysleli, každý to dělá, my to musíme také dělat. Tam je také naše křesťanství k tomu dospělo. Tam jsou ty letniční hnutí k tomu dospěli. Je to tradice. Hlejte, my se již neindifikujeme z naší oběti, totiž, že jsme zemřeli z naší oběti. My říkáme, my jsme křesťané, protože náležíme k nějakému sboru, to neznamená vůbec nic. Já vám říkám, vy musíte být identifikováni, vy musíte vaše ruce položit na tu oběť a Duch Kristův ve vás jest a vy v Kristu jste až plní synové a dcery Boží jste, ale kde je ta upřímnost, to odevzdání se? Dnes je to rituál z toho, tak jak to tehdy bylo, že lidé myslí, že jsou křesťané. Hlejte, já jsem před krátkým časem se ptal na tou dámu mladitevní řady, ona, a jestli je křesťanou, ona mi dala vidět, že je Američanka, jako by to bylo něco společného s křesťanstvím. Je to pěkné být Američanem, ale my musíme znovu zrození. Jiné ženy jsem se ptal, jsi křesťanka? Ona byla, tak otřesná řekla, já bych ti chtěla vědět, já každý den zapaluji svíčku, jestli to něco s Kristem společného má, ale jestliže Kristus a jeho život ve vás je, pak jste s ním identifikováni. Kristus ve vás. Není to nějaké příslušenství k nějakému sboru, nýbrž to pravé, pravdivé. Hlejte, jestliže pak přidáme těm bohoslužbám uzdravení a když vidíte v modlitevní řadě při rozeznávání, jak často říkám lidem, čiňte pokání. Vidíte, kde jsou naše modlitby? Jsou to jenom tradice. Mí večer poklekne, řekne, pane, požnej toho, pomožu tomu Jones, tohoto činí. Pak děláte Boha k nějakému posličkovi, dáváte mu pokyny, které má dělat. Bože, čiň to, čiň tamto. To není tak, jak Ježíš se nás učil modlit. On řekl, když se chcete modlit, tak řekněte, náš Otče, který jsi v nebesích,
tvé, tvá vůle se staň, posvěceně bude tvé jméno a tvá vůle se staň, jak v nebi, tak také na nebi. Ale my myslíme, že musíme Bohu říkat, co má dělat. Proto ta církev je ochlazená a to veliké probuzení, které skrze Beránka nebo před zemí přišla, milionu tomu přišli, hlejte, nyní mají takzvané zkušenosti jako tradice, namísto, že by Boží lítost na ně přišla, že by ve vás něco nového, nový život, pokora stvořená byla, abyste nemohli dříve odpočinout, až Bůh se zjevil. Ne přístoupení k nějakému směru víry, nýbrž ten život Ježíše Krista ve vás, ten vás pak nutí tam jít, kde Bůh mluví a žehná. Já jsem včera s nějakým mladým hochem hovořil, mužem hovořil, a byl jsem připomenut, když jsem ještě byl strážcem divočiny v Indiána, tam jsou tak mnohé prameny, přírodní prameny, a obzvláště jeden, který jsem miloval, ta voda prýští tak čerstvě, a já jsem tam zůstal stát, jak Mojžíš před hořícím keřem, a řekl jsem, ty pramenu, pramení, co ti dělá tak radostným, ty tak milé prýštíš pokaždé, ať v létě, ať v zimě, na jaře, na podzim, když sem chodím kolem, ty prýštíš, jsi tak šťastný, protože ta divočina z tebe pije, pro ty zajíci a jelení a všechno ta divočina přichází a z pramenu pije. Kdyby ten pramen mohl mluvit, pak by řekl, ne, to není, já jsem se ptal, jsi šťastný, protože já zde pij, ne, by ten pramen řekl, vy můžete klidně všichni pít, ale proč prýštíš tak čerstvě, tak radostně, ty jednoduše prýštíš, když ten pramen by mohl mluvit, pak by řekl, ne, já to jsem, za mnou, tam je něco, co mě nutí, abych prýštil, tam je síla, která tu vodu tlačí ven, tak je to, jak Ježíš řekl, ta voda, kterou já jim dám, ta bude pramenem a do věčného života bude prýštit. Je no něco, stalo se něco v modlitevníku, prýští to z něho ven, ten život Boží je v něm. Ale nyní je to všecko tradice a ten lid izraelský navenek ty přikázání pozoroval, ale ten prorok Izajáš, on byl od Boha k ním poslán s tím, tak mluví Pán. A vy to můžete číst, Bůh vždy své ruce na někoho mohl položit, který neměl strach ty věci vyslovit. Jestliže chcete číst od Izajáše z první kapitoly a Bůh jim dal říci, že jejich oběti se Bohu nelíbí, nýbrž jsou smradem před ním. Všechny ty oběti, které tam přinášeli, přesto, že to bylo jim přikázáno je obětovat, ale protože z toho udělali tradici a ze srdcem nebyli u toho, a tak my jsme to se slovem Božím udělali. Hlejte, my jsme tradici udělali, rituál, ale my musíme přijít a vědět, je to tak, mluví Pán. Bůh zaslíbil, Bůh stojí ke svému slovu, on je větší než jeho zaslíbení. On je věrný, tak jak Abraham řekl, a aby to činil, co on zaslíbil. On je více nežli schopen své slovo dodržet. Izajáš jim to všecko musel říci. Oni to činili bez upřímnosti. Oni činili jenom, protože to jiní činili a protože Jehova to žádal. A ty matky to činili a prababičky to dělali, dnes dělají to stejné. Říká se dnes, můj otec byl již, můj praotec byl prezbyterián, nebo můj otec byl baptist a já jsem baptista. Můj otec byl letniční, já jsem letniční, ale teď toto není ono. My musíme k tomu bodu přijít, kdy musíme poznat, že jsme oddělení od Boha a že musíme přijít na podkladě prolité krve Ježíše Krista, abychom to spojení, ať metodista, baptista, luterán, dokoliv jste, na této půdě se musíme potkat a zde se musíme potkat s Pánem. Hlejte, zde je ten jediný společný základ v Ježíši Kristu. Až ta církev přijde zpět od všech tradicí a ke slovu Božímu zpět vrátí a znovu zrození budou v království Božím a nejenom přistupování. Pak to obecenství bude vroucí a duch Páně na zem přijde
jako vlny moře a zemi přikryje, když lidé své rozdíly mohou zapomenout a do obecenství mohou přijít do hromady pod krví. Vy nemůžete pod tradicemi baptistů anebo letničních nebo se scházet, ale my všichni se můžeme potkat a obecenství mít skrze krev Ježíše Krista, Beránka Božího. To je Boží originální plán. Tam je to odpuštění. Tam je pokoj. Vidíte, ne baptista, ne toto nebo ono, co do tradicí, nejbrž. Tam u kříže, kde ta krev Ježíše Krista tekla, tam, kde v Ježíši Kristu jsme zemřeli a nově spoření jsme, úplně jedno, z jakého sboru přicházíte, pak jsme bratři. A to je Boží cesta pro nás. Všecko ostatní je lidmi uděláno. Ale Boží originální plán odpuštění je pod krví Ježíše Krista. To je Boží plán to činit. Ale jejich tradice v onom čase, oni jim stáli v cestě. Oni to slovo Boží mimo sílu postavili. Hlejte, oni neměli víru. A oni své oběti obětovali bez víry, bez odevzdání. Nuž, nechte nás klást tu otázku, zdali tomu dnes není stejné. My bychom to nechtěli říci, ale my musíme s tou realitou se někde potkat. Něco nesouhlasí. Tento sbor by měl být o milion mil dále. Ježíš čeká na svou církev, že by byla připravená. Jeho nevěsta se připravila. My jsme obdrželi celé vyzbrojení. Duch svatý je zde, Bůh je zde, síla Boží je zde. Ty nemocné uzdravit to a všechny věci se mohly stát, které Ježíš Kristus učinil. A já jsem to viděl dít skrze sílu Ducha svatého ve jménu Ježíše Krista. Bůh čeká, že od všech tradicí se dostaneme pryč a Ježíš Kristus se zjevit může v církvi živého Boha, metodisti, baptisti, presbyteáni, cokoliv, dokoliv jsme, nechte všechny přijít a vodu života volně brát. Já tomu věříme se vším tím, co ve mně je. Bůh Ducha svatého poslal dolů na to, aby se to stát mohlo, ale my máme naše rituály bez upřímnosti. My myslíme, že to je naše tradice a potom jdeme bez upřímnosti, bez poctivosti. Já jsem slyšel v jednom těch shromáždění, když jeden z těch bratří v Kalifornii mluvil, tam přišli tak mnozí lidé a obzvláště také mladiství. Já jsem si vážil toho bratra, za ten postoj zaujmul, co se tam stalo. Jistě, toho si musíme vážit, ale když ti lidé k oltáři přišli a někteří žvíkali žvíkačku a jiní se postrkovali, jiní se posmívali, je to ten způsob a druh oltářnímu volání následovat. Vy musíte přijít Duchem svatým, uchopení, přesvědčení. My potřebujeme shromáždění Ducha svatého podle vzoru letnic, vyznání řícha, přesvědčení skrze Ducha svatého, ne sliby, které pánu dáme, nýbrž prožití, které uděláme. Vidíte, vy přikáz řeknete, pane, já chci lepší, chci toto ono. Přijďte pod krev Ježíše Krista, pod smíření a musí upřímnost tam být. Bůh žádá takovou upřímnost, neboť on svého jednorozeného syna dal. Jak my unikneme jenom s troškým postrkováním a se připojit nějakému sboru a říkat, zde jsem jako spolu, to není Boží požadavek. Ne, ti, kteří budou rozsévat se zemi, ti budou s radostí sklízet, to potřebujeme dnes. Lidé, kteří snopky sklízejí pod slzami, hlejte, já jsem vám ji řekl o tom shromáždění, které jsme tam s Billy Grahamem měli a on řekl, zde je to měřidlo. On řekl, já jdu do jednoho města a mám tam probuzení, 30 tisíc jich obrátí a když pak po jednom roku přijdu zpět, potom nenaleznu žádných 30. A když Pavel do města šel a jeden se obrátil, potom 30 nebo 40 od toho jednoho měl a Billy Graham řekl, to je ta vina těch lenivých kazatelů. Já jsem si vážil jeho odvahy, že kádal takovým způsobem. Já jsem se chtěl ptát, který kazatel tam byl, který mohl vést dále, kterého Pavla tam zanechal, aby se o něj staral. Pavel je vzal ze světa ven a on se obrátil a byl naplněn Duchem svatým a ten oheň Boží přišel na něj. A kde chodil, tam kázal. Nebo ten oheň Boží hořel v jeho srdci.
Dnes potřebujeme tu stejnou sílu Ducha Svatého, aby muži ženy vyšli a duše zachraňovali. Přichází mi ta věc, když mladý hoch k muži, který měl bar, dovnitř řekl, poslíš, tvůj štít, nápis spadl, jdi ven a hleď na to. A ten muž řekl, to nemůže být. A on šel ven, zástěl dal dolů a řekl, hochu, ty jsi se mýlil. To znamení tam ještě je nahoře. Ne, on řekl, ty jsi nehleděl na správný nápis. Ten opilý tam v příkopě. Ten jenom šel dovnitř, protože si tam dal ten nápis, ty lidi tam leží, vidíš, co jsi udělal, ale jestliže nyní vidíme lidi pod vlivem Ducha Svatého, letniční sílu obdrží, pak se dějí divy a znamení a pak teprve jsou lidi zachráněné, jestliže jsou ve křtění dovnitř, ne skrze přistoupení k nějakému sboru, ale kde je ta upřímnost, kde je to komu ještě je to líto, ten hřích. Hleďte, oni se přirozeně modlí, ale jsou bez síly. Oni tam své oběti obětují, ty všechny věci podle zákona dělají, ale víte vy, co Bible říká, co v posledních dnech se bude dít, v Timotovi je to psáno, že ti lidé vysokomyslní budou chlubní, že více budou radovánek milovat než ty a budou ty odkládat, kteří dobří jsou. Oni mají nějakou formu nábožnosti, ale oni zapírají tu sílu. Od takových se odvracujte, neboť to je ten meč, který proniká a odděluje, ale tam, jak je psáno, oni vedou ty ženky, zjímají je, ale jestliže Bible říká, že ten zbor do stejného stavu přijdou, jako to bylo ve starém zákoně v tradicích. My to zase vidíme náboženství jako tradici. O, vy říkáte, to se týká komunismu. Ne, ne, oni mají formu nábožnosti, chodí do sboru, náleží do kostela a dělají všecko, ale nežijí podle toho, v její duši není oheň, nejsou na nikom jiném zainteresovaní, necháš jako zemřít, oni myslí, my jsme zachráněni, to stačí, to není pravé křesťanství, to pravé křesťanství jde za tím ztraceným, jděte, hledejte, jde ztracené, čiňte něco, ale my stojíme, skláníme naše ruce a říkáme, my jsme zachráněni a vidíme lidi, muže, ženy umírají kolem nás a my nic neděláme. A potom vidíme ženy, oni chodí do sboru krátce oblečení, namalovaný na tváři po ulici s cigaretou v ústech a oči namalená a celá tvář a nevědí, komu podobní jsou. A hleďte, a potom náleží do těch církví a to nazývají křesťanství. Co by Pavel učinil, kdyby byl zde? Zdali by on držel pokoj, když zítra ráno by jej měli v žalářích, protože jeho duše byla zapána i ven a všem lidem to říci. Ale dnes náležíme k církvi. Naše tradice smrdí před Bohem. Není nic živého v nich. Kde je to tak, mluví Pán? Kde se Bůh může zjevit, aby se něco stalo? Hlejte, ty denominace, oni rostly a jsou lepší, než byli dříve. Hlejte, ale my bychom byli lépe na tom s gitarou, jeden na ulici ve shromáždění skutečném letnějším ohni, které by v našem srdci hořilo, nežli s těmi polštářovými sedly, ve kterých usínáme v bohoslužbách. Hlejte, Bůh odpuštění má a toto odpuštění je v Ježíši Kristu, školení a věda a všecko s tím nemá nic společného, pod krví beránka Božího je to odpuštění a to smíření a obecenství, to je Boží připravená cesta pro hříšníka, jenom tam se s námi Bůh potká. Vezmete metodisty, baptisty, vezmete ani luteráni, nechte je všecky přijít pod krev, potom jsou bratři, tam již není hádky, ne, tam vidí stejně, vypadají stejně, ale metodista, baptista se hádají o křtu, anebo o trojedinosti. Lidi jednoty, pak se jim staví vlasy z hůru, tak se hádají, ale jestli se modlí, pak je všecko dobré. Ano, jak ten skladatel písní řekl, Kristus je to nejzácnější a má zůstat, až zemřu. Až já do hrobu položen budu a již nemohu mluvit.
Hleďte, ta krev Ježíše Krista z metodistů, luteránů, presbyteránů, dokud jste dělá to z nás, bratry. Hleďte, ten stejný duch Boží je v nás. My pak již nejsme žádní hádači, nýbrž bratři, a my věříme každé slovo, které v Biblii psáno je, jak duch svatý, který Biblii psal, slovo Boží zapírat může, jak může duch Boží v nás bydlet může a potom zapřít, že ten stejná síla ducha pro nás je. Petr řekl pro vás a pro vaše děti, je toto zaslíbení, kterékoliv pán přivolá. A dnes říkáme něco jiného, ale svaté písmo říká zde, ty, které předurčil, ty také povolal, ty ospravedlnil, ty on oslavil. Ježíš řekl, všecky ty, které mi otec dal, přijdou. Zdali máme jenom pohnutí mysle, přicházíme jenom proto, že nechceme do pekla, anebo přicházíme, protože Boha milujeme, který svého jednorozeného syna dal na to, abychom věčný život měli. My přicházíme, protože on tu oběť lásky dal. Bůh nenávidí náboženství bez síly, náboženství bez síly. Co musíme nyní dělat? Hleďte, po každé Biblii, jestliže Bůh něco učinil, ať to za času reformace bylo, anebo v následujících probuzeních, vždycky se něco dělo nadpřirozeného. Diví a znamení, hleďte, co přes Lutera se stalo, přes Wesleyho, skrze Zwinglio, Knoxe, Finneyho a kdokoliv, oni všichni byli. Všude síla Boží zjevená byla. Tam, kde se Bůh zjevuje, tam se děje něco nadpřirozené. Musí to tam být. Hleďte, když ti farizové tehdy k Ježíši přišli, jistě navenek byli kněží, velice příjemní, přichází do vašeho domu, když to dítě se narodí, když něco se děje, jsou jistě tak milí, že, a připravení pomoci, když je nouze, když máte hádku se sousedem, kněz přijde a stará se možná o to a oni všichni mohli říci, my víme, kdo ten kněz je, kdo jeho otec, jeho matka, ale kdo je tento Ježíš z Nazareta, ze které školy přijde on, z jaké organizace, co dělá, on jenom nejednotu zde nese a ty kněží říkají, ten Ježíš tam, ten je od ďábla. Vidíte, co to bylo, ale Ježíš šel do chrámu a hleděl na ně s hněvem, na ty oběti, které vyžadoval Jehova a všecko převrátil, řekl je psáno, můj dům má být dům modlitby. My potřebujeme vyčištění v našich moderních zborech dnes, aby ty stoly byly převráceny a ty židle byly převráceny. Takové vyčištění potřebujeme, to souhlasí, to stejné by se stalo. Hleďte, Ježíš byl vždy podle písma, on byl to slovo, on nepotřeboval nic psát, on byl to živé slovo, ale lidé to nepoznali. Jak ti lidé z dneška, jak mohou kolem toho pomíjet? Ježíš zaslíbil těm, kteří věří, budou tyto znamení následovat a Duch Svatý se stoupí, kdokoliv k Bohu přijde a volán bude, kdo chce to slovo zapřít a říci, že Duch Svatý v němu je. Duch Svatý každé slovo Boží s amen potvrdí. O, bratři, naše systémy školení nás vzdálili od Boha a denominace od sebe oddělili a od Krista. Ale jestliže tak budete pokračovat, kam se dostanete, není to nic než fíkové listí, se kterými se chcete obleknout. Jenom ta krev Ježíše Krista, Syna Božího a pečeť Ducha Svatého církví plná silou, ne náboženstvím, nýbrž plná silou síly, přirozeně je to síla, která zachrání říšníka, je to síla Boží, skrze kterou se děje diví a znamení, jak to Ježíš zaslíbil. Hleďte, tehdy věřili Boží slovo a oni ty věci dosáhli a když viděli, že se děje, když Ježíš Kristus je ten stejný a ten stejný na věky, on, Bůh nepotřebuje žádné náboženství bez síly, on potřebuje, aby se dělo. On se chce dosvědčit jako živý. Naše naděje je v tom vzkříšení Ježíše Krista. Souhlasí to? Naše naděje života je v jeho vzkříšení. Ve vzkříšení Ježíše Krista. Vidíte, Bůh chce ve své církvi působit. Ježíš řekl, já s vámi budu až do konce světa. Ty skutky, které já činím, budete i vyčinit. Jan 14:12. Co já činím, budete vyčinit. A ještě větší. Neboť já jdu k Otci. Nuž, ta církev se pokouší to zapírat, se o to vzdalovat,
více spoluúdů dostat, být víc známý, populární. Já vám chci říct, když Bůh ve svém zboru něco pokouší dělat, hejte, Bůh své věci dělá skrze své slovo a kostel to chce skrze své vyznání víry. Ven s těmi ústany víry, dovnitř se slovem Božím a s krví a s duchem. Hejte, a jestliže potom upřímní srdce tam jsou a ruka Boží může přijít dolů a my naše převrácenost a hřích vyznáme, potom ten hlas Boží podá svědectví. Amen. Ty kostele to chtějí skrze své ustanovení víry, ale Bůh to chce skrze sílu slova a ducha učinit. Hlejte, vy musíte všecko ostatní odložit, ale jestliže ducha svatého odložíte, pak následujete tradicím a přijímáte je. Hlejte, vy musíte tu pravdu vidět, nežli ten blud přijmout můžete. Jestliže Krista, křesťané jste, vy musíte ty přijmout ty zaslíbení Boží, abyste se nedostali do bludu. Ale když si že víte, to je to slovo, pak neříkáte, to je pro jiný čas, je to pro dnešek. Kristus je to slovo. Jana 1. Na počátku bylo to slovo. A to slovo bylo u Boha. A to slovo byl Bůh a stalo se masem. A Bible říká, on je ten stejný včera, dnes a na věky. Každé zaslíbení slova je pravda. Ježíš Kristus je ten stejný včera, dnes a na věky. Kde je ta víra, skrze kterou jsou tyto věci pohnuti? My musíme pod krev přijít, to je jisté. A jak Izajáš Izraeli řekl, že se zašpinili a zadlužili, ale Bůh k němu mluvil skrze velikého proroka, ale pak jim poslal Jana Křtitele a on je odkázal na toho beránka, který nejenom za Izraele, nýbrž za celé lidstvo ten beránek Beránka poslal. A tento beránek Boží je pro všechny ty, kteří chtějí k němu přijít. A pak ten beránek na kříž byl přibit, jeho krev prolita a jeho duch přišel zpět. Nuž, když to zde ve starém zákoně zemřelo, pak ten duch nemohl přijít zpět, ne? Tehdy to bylo jenom pro Izrael. Nyní ale ten beránek Boží svou krev prolil pro všechny, za všechny národy a Duch Svatý přichází na toho modlitelníka zpět. To vyžaduje Bůh. To vyžadoval Bůh tehdy, to vyžaduje Bůh dnes. Jestliže tedy dnes někdo to břemeno řícha cítí a vy víte, že jste převráceni jednali, slyšte, existuje odpuštění skrze beránka Božího, skrze jeho prolitou krev, věříte tomu, skrze tu krev beránka. Mně byla jedna povídka vyprávěna, která mi pomohla. Jednalo to o tom, že mladík byl uveden, unesen a nevím přesně, v jaké knize to bylo, v každém případě ve souvislosti se St. Patrickem a jeho jméno bylo vlastně Sasken a tento hoch byl unesen a on měl s někým, kdo měl nějakou chov prasat a když byl nějakým druhým lodí, tento starý kapitán pak velice onemocněl a ležel v umírání tam na moři a tento starý muž s vousem tam ležící, on ještě svou ruku pozdvihl, jak daleko mohl a ptal se ty dotyční na lodi, je někdo, který má Bibli sebou? On řekl, já ležím v umírání, když jsem byl mladý, byl jsem křesťan a byl jsem křesťansky vychováván, ale nyní jsem se od Boha vzdálil. Je někdo zde, kdo má Bibli? Mladý hoch tam povstal a řekl, já mám Bibli, já jsem křesťan, já ji nosím vždycky sebou. On řekl, synu, přijď sem. On se ptal, nosíš Bibli vždycky? Ano, řekl, má matka a můj otec byli obrácení. Já jsem svůj život posvětil Kristu. On byl ještě hoch. A on řekl, kdekoliv chodím, jdu, mám tuto Bibli sebou, nosím ji nad svým srdcem. A on řekl, syn, přečti mi něco z Bible, nežli zemřu. A on otevřel Izajáše 53 a četl, on byl zraněn z důvodu našich přestoupení.
On byl bit z důvodu našich hříchů. Ten trest byl na něj položen k našemu pokoji a skrze jeho rány jsme uzdraveni. A on řekl pak, ten hoch přestal a ten mladý řekl, ten starý řekl, nechceš dál číst? On řekl, ne, já nepotřebuji. Ale on zase prosil, aby dále četl. A tento mladý muž řekl, a ten hoch starému mluvil, on řekl, víš ty, jak má matka mi tuto Biblii četl, zde takto četla. On byl zraněn za Billy Poole, on byl bit za Billy Poole, za jeho hříchy a ten trest za Billy Poole byl na něj položen a skrze rány je Billy Poole uzdraven. O, řekl starý muž, to se mi líbí. O, řekl, když mé jméno by tam taky mohlo být čteno. A on řekl, hochu, můžeš tam i jméno číst a pak ho čten. On byl zraněn za John Cox a on byl bit za John Cox, za jeho hřích a trest Johna Cox ležel na něm a slzy mu tekly dolů a on řekl, přiveď mi mé šatstvo. Ježíš Kristus mě uzdravil, já jsem zachráněn. O přátelé, jestliže jen vaše jméno tam můžete vložit, jestliže mé jméno mohu vložit, on byl zraněn za Williama Branhama přestoupení, on byl bit, ne církev nebo toto, on byl zraněn za moji vinu, ten trest za mne ležel na něm a skrze jeho rány William Branham uzdraven jest. O, jestliže naše jméno zde můžeme sebou číst, pak se něco děje. Věříte, že jste sebou do toho zavlečení, abyste to obdrželi. Hleďte, jestliže poznáváme, že on zraněn byl za naše přestoupení, byt za naše hříchy a my to nalezáme v dopisu Židům v kapitole 9, že skrze jeho oběť, kterou tam přinesl, zachrání jsme a nemáme žádostí k hříchu, nejbrž jsme očištěni od všech mrtvých přežití. Jestliže pod krev přijdeme, pak všechny tradice, které mrtvé byly, pominuli. On nás k životu přivedl. Vaše svědomí je očištěno od mrtvých skutků. Leďte, jestliže to činíte, zapomeňte, že jste baptista, metodista nebo letniční nebo cokoliv jste. Vy zapomeňte všechny mrtvé tradice a přijdete pod krev. Přijdete a čtete vaše jméno, večtete dovnitř a pak přijdete ke stolu, kde ta večeře páně rozdávána jest a pak uvidíte, pro koho to je, jestli můžete vyloučit vašeho bratra, vy to nemůžete učit, ne, něco ve vás to nedopustí, vaše jméno je s sebou do toho zatáhnuto, stalo se to pro vás, vy jste očištění, vy jste spasení, hlejte, tak jak ten Lotr na kříži, on řekl, vzpomeň mi, ne, co chcete být, nebo cokoliv jste, přijďte k němu a poznejte, vyznejte, on byl zraněn za mne, on byl bit za mne, moja trest, ať baptista, letniční, cokoliv jste, pro nás byl bit, mé jméno, tvé jméno, kdokoliv jste, nechte nás všetky věřit, co to slovo říká, ne to, co za ustanoví říkají. A společně se blížíme pánu jako bratři, všecko ostatní bude odmeteno pryč, všecky mrtvé tradice, potom vás nemůže nikdo držet, ani presbyteriáni nebo cokoliv papež, píšov říká, nic vás nedrží pevně a nečišťujte se již více, vy máte nyní, nebo nalezli jste místo vaše mezi bratřími, vy máte to odpuštění a smíření a jste nyní bratři a jste společně a svedení dohromady jako bratři, spojení spolu a s Bohem. Kdo s Bohem blízko je, ten je blízko k bratřím. Jak můžete vašeho bratra nenávidět, kterého vidíte a Boha milovat, toho nevidíte. To nejde. Vy jste lháři a pravda není ve vás. Ale jestliže k tomu přijdeme, že ta krev Ježíše Krista nás od všeho hřícha očišťuje, pak jsme bratři, pak není žádných rozkolů. A ty rozdíly nám nic neznamenají, pak přicházíme na společném podkladě. Já si vzpomínám, před krátkým časem jsem přišel kolem té krajiny, kde dříve ty veliké stáda pásly, kde ty kovboje veliké počty dobytka tam na pastvišti měli. Každý dělal své vlastní znamení na ty zvířata, ale důležité nebylo to znamení, nýbrž ten test krve, ta stejná rasa
zvířat bylo. Dnes se ptají, jsi metodista, baptista, jsi toto nebo ono. Všechny tyto věci, co jsme označili, ne. My jsme křesťané. Oni tu krev Ježíše Krista přijali. My jsme pod krví. A všechny bratři a sestry pod krví. Moji bratři jsou moje sestry. V hluboké upřímnosti před tváří Boží, ať kněz nebo kazatel, dokoliv jsme, my naše ruce klademe na oběť a říkáme, o Bože, my jsme zadlužení, nejsme hodní oběti, kterou jsi přinesl, ale my jsme jako bratři a přicházíme nyní. Všechna hádka pominula, jsme upřímní a odpuštění jsme obdrželi, očištění od hřícha, od tradic, osvobození, všecko pominulo, to staré, nové učinění, je všecko, ať metodista, baptisti nebo presbyteráni, všecko pominulo. Všecko je v obecenství, do obecenství společného přešlo a jenom zde je to obecenství pod krví. Já jsem viděl presbyteriány ve shromáždění plného evangelia, obchodníku plného evangelia, jeden presbyterián ozvláště, on jásal, jak mnozí znají Jim Browna, neobyčejný, obyčejný presbyterián, zde v jazycích mluvil a v duchu tancoval, jeden z nejznámějších mužů presbyteriánů Spojených států, luteráni a jiní přišli pod krev a pána prožili. Zde není žádné vyznačení Branhama, my jsme jedno v Kristu, máme všechno společné, ano. Nedlouho zpět, nechte mne přijít k závěru. Tam byl muž, žena, dva lidé, kteří se chtěli nechat rozvést. Nejprve šli k psychiatru, jestli ještě může něco udělat, aby je svedl dohromady. Oni všechno učinili, co možné bylo, aby zase zůstali pohromadě, ale stále znovu to nešlo. Oni jednoduše nechtěli vidět a potom stáli na tom rozvodu, šli k právníkovi a on řekl, nešli to rozhodnutí rozhodli, že nejprve všecko rozdělí, kdo co obdrží dům a tak dále. Tak šli oba do toho domu a do obyváku a žena, já beru to a on řekl, já beru to. A potom se hádali a potom to šlo tak po celý čas a potom řekli, já ti dám to, když mi dáš to a tak to šlo stále sem a tam a oni šli přes různé místnosti, přes kuchyň a zde a tam své věci rozdělili. Ale potom šli na půdu, nahoře na půdě, tam ležely ještě různé věci a zde zase bylo rozděláváno, každý dostal něco a potom viděli oba něco a oba pod tím sáhli a oni hleděli jeden na druhého a byly to bílé botičky, které náležely jejich miminu, které umřelo. Byla to část od nich obou a tam s těmi rukami se srazili nad těmi botami, či to byli, náleželo to obou. Oni měli něco společného a v několika minutách oba na sebe hleděli a plakali. Oni všechno ostatní mohli rozdělit, ale nyní to přišlo k tomu bodu, co měli společné, to dítě, které již bylo v nebi. A potom byla hádka u konce. A v několika minutách byli sobě v rukou, leželi v rukou v náručích a pominulo ten rozvod, byli v pokoji. Bratři, sestry, my bychom nechtěli, abyste přistoupili jinému sboru. Něco máme společného. Ježíše Krista. Jeho máme společného. On je naše všecko. My nemůžeme všichni baptisti, nemůžeme být všecko lidé trojnosti nebo jednoty. Máme jedno společné. To je to odpuštění. Bůh nám to daroval Ježíši Kristu, jeho synu. My máme všecko v něm, ale to je to první, co musíme přijmout. Jestliže toto odpuštění jsme přijali, které nám Bůh daroval, ne skrze školní, ne skrze denominace, skrze krev Ježíše Krista. My všichni přicházíme ke kříži, můžeme jedno být a všechno společné mít. Věříte tomu, nechte nás hlavy sklonit k modlitbě. Nyní je tam řeč jazyka, kterou nemůžeme slyšet, s našimi hlavami sklonění a srdce, které rovněž skláníme a říkáme, o Pane, se skloněnými srdci, nechte nás tomu všechny povstat.
abychom si tu otázku postavili, jsem v právu, jsem převrácen, nech Duch Svatý nás zkoumá, jestliže nejsme tam, kde máme být. Kdo by chtěl, abych jich vzpomněl v modlitbách, chtěli bychom všichni pod krví být, pod smířením a potom budeme očištěni od všech věcí světa, kteří by chtěli, abychom se na ně modlili, pozvěte ruce, Bůh vám všem požehnej a že bychom řekli, Pane, vzpomeň mne, my nemáme již mnoho dnů před námi zde na zemi, vy říkáte, já jsem mladý, ne, sestro, bratře, ještě mnozí mladiství dnes zemřou, ne, my nevíme, kdy půjdeme, zdali nyní řekneš s rukou pozvinutou, Pane, můj Bože, já to odpuštění přijímám skrze krev Ježíše Krista, nechť to znamení lásky na základě krve na mě přijde Duch Svatý. Já jsem to ještě neobdržel, ale chtěl bych to obdržet, chtěl bych to prožít na to, abych tu jistotu měl, že mé hříchy odpuštěny jsou, svět pominul, stal jsem se novým stvořením, o Bože, já své ruce nezvedám bratru Branamovi, nejbrž k tobě, ty jsi v mém srdci, já hledím vzhůru k tobě, o Bože, chtěl bych to znamení mít, že ta krev užitá byla. Pozdvihněte ruce, když se mám za vás modlit, Bůh vám požehnej, ať jste metodisti, baptisti, cokoliv jste, je to pro vás všecky. Já neříkám nic proti církvi, je to všecko v pořádku, ale to vás nezachrání, ne. Musí Boží odpuštění být skrze jeho milost a to není v nějakém sboru reprezentováno, nebo samotně skrze krev Ježíše Krista. Je to vaše zástupná oběť a vy můžete říci, já tuto zástupnou oběť přijímám, Bůh buď mi milostiv, možná, že jsou spolu dvě církve zde, kteří možná již v upřímnosti náleží ke sboru. Já věřím, že tomu tak je, že jste upřímní, ale vy byste řekli, bratře Branhame, mé srdce ještě není plně očištěno od všeho. Možná, jestliže někdo něco proti sboru řekne, ve kterém jsem, pak jsem hned rozčílen. A nemohl jsem to snést, ale chtěl bych nyní všecko mít, co mi Bůh dát chce. Pozněte vaše ruce, Bůh vás požehnej všecky, to je milé. Já bych chtěl všecko přijmout, co Bůh řekl a tak, jak on to řekl v Biblii a chtěl bych, aby ta krev Ježíše Krista na mě přišla. Pak to znamení musí přijít dolů a Duch Svatý je to znamení, že ta krev užitá jest. Vy víte, o letnici se to stalo, to, že bylo potvrzeno, co se na Golgatě stalo a jestli ten stejný duch na lidi přijde, pak se to stejné stane. Petr řekl, vám a vašim dětem platí to zaslíbení, které kdokoliv Bůh, Pán přivolá. Je to zaslíbení, je to platné zaslíbení, 10 centů je 10 centů a nic jiného. A 25 centů je 25 a dům je dům. Hlejte a Duch Svatý, který o letnici přišel ten stejný dnes. Jestliže ještě toto zkušenost nemáte, přijměte to nyní, co se modlíme. Duch, teda náš nebeský Otče, my víme, že to slunce rychle se blíží k západu. Ten čas jde k závěru. Jednoho dne ten hlas archanděla slyšet bude, neboť z věčnosti vyjde a pozoun Boží zazní. Každá žena, každý muž bude odpovídat za to, co jsme věděli, že to pravda je ze slova Božího. Pane, musí měřidlo být, které na zemi máš, podle kterého souzení budeme. A my nemůžeme to měřidlo našich kostelů nebo denominací brát, my bychom to zmeškali a propásli. Proto my bychom byli zmateni a nevěděli, co máme dělat. Ale je zde měřidlo. To je tvé slovo. A tvé slovo říká, jedině, že by někdo znovu zrozen byl, jinak to království Boží ani nemůže vidět. On ty věci království Božího nemůže ani rozumět. Nejprve to musí ve víře obdržet, znovu zrozen být, aby potom porozuměl a podíl měl. My prosíme dnes, aby všechny ruce, které pozvedly, jsou v celém stavení, obchodníci,
Děvčata, hoši, všichni, kteří zde jsou shromážděni, já věřím v upřímnosti, své ruce pozdvihli, oni by je nemohli pozdvihnout, jedině, že by přesvědčení bylo v nich a Duch Svatý to v nich způsobil. A oni jsou přesvědčeni. Oni by chtěli ze všeho převráceného vyjít ven a správní být, o ty veliký stvořiteli. Jednoho dne se musí s tebou potkat a nyní jsou upřímní a já za ně na všechny, za všechny stojím, důvěřujím tobě dnes, pane, že ani jedna ruka, která pozvinutá byla, ani jedna z nich dříve nepřijde ke klidu, než Duch Svatý jejich život vyplní, naplní. Já kladu ten nárok za ně, jako odplata vítězství za to, co si učinil na Golgatě v Ježíši Kristu, pane, zachraň ty ztracené, naplň je Duchem Svatým, které Krista přijali, naplň jejich duše, přijmi, ty přijmi za to tu čest. Ježíš řekl, nikdo nemůže ke mně přijít, jedině, že by můj otec jej táhl nejprve. Ta víra přichází skrze slyšení a slyšení skrze slovo Boží. A to slovo Boží je kázáno a víra nastává tím a oni jsou nyní tažení, neboť Bible říká, ty, které dopředu poznal, ty k tomu určil a ty, které určil, ty povolal a ty, které povolal, ty oslavil, jim ten věčný život dal. Na počátku, nežli ten svět byl, si jejich jména do knihy života Beránka napsal a dnes ten Duch Svatý je volal a oni své ruce pozdvihli, pane, dej jim ten věčný život. Já o to prosím ke cti Boží ve jménu Ježíše. Nech Duch Svatý na ně přijde, že by obřezáni byli od všech mrtvých skutků při jejich srdci. Dej jim svobodné odpuštění a aby od tohoto dne vycházeli v hodině temnoty, vyšli jako ve dnech Sodomy, když ozdobené ženy, nemoralitu a všecko možné v národě bylo. O Bože, nech muži a ženy odsud odcházejí, nech Duch Svatý, doslova svatý oheň Ducha Svatého na ně pošle, aby tak naplněni byli Duchem Svatým, že by každého říšníka oslovili, se kterým se potkají. Dej to, aby se to stalo, aby jiní ještě obdrželi odpuštění. Učiň to se všemi metodisty, baptisti, se všemi. Oni náleží tobě. Předávám je tobě a prosím, dej jim to ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen.